přízezu dáš jogelstu pál pěch. Let's go. Už to přímým bavil jsem dost těch, ale? Ne. Když on ne... Když to dělo dva nesky? O ne. Jík, to bych než. Jík, ale to jsem skončil tady, jo? Wait. Když se mě nesvenčí? Tedy? Jo, tedy. To já si pomůžu, že se mě nesvenčí. Nebedeš. Je to jak zlobilej. Aby se mu to týkají konu, protože já budu ty dynojářský čin nemám ani nic. Mám to jako já těma. Ten doktor, já jsem nezvěděl, co pomíl. I když týden pláčme doktor na sehání. Hej. Já jsem jenom naháně. Jo, jo. Jo?
Hello. Já si ježi pátu. Já si ježi pátu. To je už já. Já si ježi pátu. Or whatever, well, you must be exhausted. No, let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Have a little confab. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. You see, church, that good, yeah? You know, I love the mountain air up here at night. You want to head out? Take a stroll? Go ahead, I'll wait here. Go on, run free! I'm in no hurry. No? Alright. Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way. Okay.
You weren't putting that tongue to any use anyway. Because he told me, he's just trying to look at my last dance. Here we are then. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just be a second to wash up and, no movies. And it'll give us a chance to talk. You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all this holier-than-thou Bible thumping. No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy. It's understandable. Maybe people get scared. There's like the term of God or something else. And God died at the cross. We're on to a more concrete thing now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder is the simplest form, but what happens when all money is gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. Make you believe. You paying attention? Don't pass out on me. There's a lot for you to absorb. Better, right? Here's an issue here. We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself. Fuck, really? You aren't gonna walk on me? Hey. If there's one thing I cannot goddamn stand, it's a queer! Come on! Hey, Jerry. This is Sunny, Jerry. Alright. So, alright, you can figure this out. Let's solve this problem. Once down.
tady jsem Wales. Tady vidíme, že Witcher tady je do prdele. A tak, že je zabíjený s tím úzkým šlem. On zjistí, že jsem hejzl. Už já nejsem jeho pachy, jak byla. Nebo já jsem, on ví, že jsem tady. Odejíš z tý postaje, tyhle. Udělám tě. Se jednou škádě takový. Co já ti udělám tím tam? Ty už je na to, on je se. Myslíš, že ne, slyš mi? Nenom tady tak, veřevní, pokud je sejpů. No to je všechno. Myslíš, že jsem mají os. Teď, já jako za mě jsem důležitý, ty. Vím, že vyčíve interakci. Excavator need key. Tohle. To už já už přišel jsem. Já už přišel jsem. Já zase. Když já půl tedy, když zase jdeš. Yeah.
to jako, je to tak chtěl. Ale si já nežíváš bez chvíli, no. Ale dobře, že jsi to zahrál. Jsem si ji zabít, no. Pachan. Já nevím, kde je ten klíč. Uvidí jen to tak, ty vole. Co je to si nohy? Doktore. Pane doktore. Idiot. Ty vole. Jdi zpět. Vyhejn ti. Jsem odvěřit na mě. Co by se mohli být skvělý, jo? Ale co se tě vidí? Hey, nobody likes a quitter. Ještě si neptajeme. Je to
tenhle je to Richard a Snake. To zase ne, vole. Já ti těch zákon, kde jsem už byl. Ale díky. Hejt. Ale to jsem tu byl. Kdo se nedej? Ujím, pojď na cekaj. Ježiši, jde se jak tě jít. Nebolem. Nebolem. Ty víny není tak. Ne, já jsem držel, to má se našel. Kamu. Pane. Jo, a to je button? Hello, hello. Vítejte. Jo, to tady byl asi... tak, očistit ďáblovo místo. Ano, chci. Já budu to chci. Nechci uvrát, jo. To už ne, mě dotáhne dosadu. Proč? Když jí pát, je to vždycky táhne dolů, nahoru, nahoru. Což je chvět, je to táhne úplně dolů. Je to táhne sen. Je dobře, že je to... Potřebuju, co já potřebuju, dětka. Prostě se nejdu. Proč není to to... Nikdy by měl být zpaté, že jo? Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now. Ale to už jáš. Pojď. Ne, tady vím, že to hořel.
to byl, že? Jebe ten... I had to burn it. All of it. Murgoth took so much from us. Used us. Turned us into these things. Because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Takže bývají čili. Takže ty nevíš, že já se jdu. Thank you.
nic. Bázen co nechci ani bej, ani minutu, ani z 8 minutu. Thank you.
Co vím, když se o to se neboj. Co mi vidíš, hlejte. Mí jdi po kandy. O takhle jsem nedověl tamhle. Jo, musím byl. Jo, jaký vole. Sem? Já točím. Padám.
Váka je zase. Asi, je vás tak, když se v konci jde. Takže se zopoučil tady kde. A já, jestli jde tady. Pojďte se, řekněte mi ještě co? Cílové oběd, to jak vypadáte? Co si řekněte? Co to špatně mají toho? Vy se osadil? Tak tady to zbebí. Máte batit, jenže vy se tady jdu to batit, jo? To jsou nějaké knihy, nějaké knihy, že jsme nějaké. Jsou nějaké baterie. Dokumenty. Já se tak asi můžu. Já se jde o ten mágin, že jo? Já cílu musím muset také jiného člověka tohle. To ne, ty vole, paru. Mí se za a to je přijdu zadu a vítat. Já nevím někde v autě. To je to bude někde na hudu. Jo, dokonce. A ty? Jsou bateky dost, jo. Obecně tu plá, nejduji. Na zámek. Není jdu tu na zám. Tak já vím, tady je těžký sníh. Já se vyměnám. Udělání kudy. To za ní chodil. Když jsem si je vyčas řekl, běž ven,
náboženství. To je mi něco připomíná. Víte, to tak... Vždy je to pořád... Že je to tak... Věřej, a nevěděj klíč, aspoň. Víď? Jo, jo, jo. Nebo mi to je zbavé, tak je jen baterie. Já už jsem si tady klíč. Je tady klíč. Ghost Ride. Já už jsem měl jako baterie na polici. Já nevím, že to tak velký.
Já jsem byl tady ucestuje, že si myslím, že to je ne, teď je hlas, ne? Teď to jsem Co?
Like this hacker. Co z něho? Tak tady skončil Bonny, že jo? Tady ty částky. To se pamatuju. Bonny. Víš, jak to dělat? Já ji ukážu, jo? Tam on to musí taká, jo? Menejšo. Tam byl s kamerou. Tak si dělaj, pojde, já to můžu aj dostačit. Úplně to tvoje nejnužší. Číš. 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 Já víš, že mám jít na nohu. Asi, ty to zvání do Xbox. Bez skány to dám. Mercy. Ty skočíš tak. Bez to dám. To si děláš. Jaký pokus. Počíte pokusy. Jde tak hezko. From the upper floors.
To si jde, pojistky. Jo, ale díky za to, děkuju. Měj se. Měj pojistku. Jo, já se zdyže. Já vím, že nemám pojici, jo, ale... Zdyže je něco pořádně. Mám dojem. No je dojem. Mám dojem a dojím mi srdnicky. Ne, tady je. Já jsem jí až blizu, že? Bip, bip. To by se špatně. Vůbec jsem nekonfident. Dejí materii. Myslím, že ti nejdu. Ve taky. A nezá. Dejí jenom, tady se mě skončuje. Myslím, že teď pokočuji jen tohle tom partu. No, já neslyším ty edice skrytky. Because yeah, yes. Okay, I'll him. Okay, I'll him. I'll him. Thank you.
Tady já můžu klíč. Já můžu jen klíč dole. Tomorrow.